Dobrý den, vítám vás u druhého informačního videa o hře Star Citizen. Moje jméno je Honza Tichý a v tomhletom díle si řekneme něco o tom, jak si můžete v současné době tuto hru zahrát, jaký máte možnosti si koupit loď, hru nebo nějaký balíček, který má v sobě všechno a jak to všechno vlastně rozchodit v současné době a jak to vypadá. Takže začátek bych asi začal na našich českých webových stránkách star-citizen.cz, kde si můžete sledovat průběžně veškeré informace. Několikrát týdně se tady objevuje hodně článků, už jsou přeložený, nebo jsou odkazy na Wikipedii od Ravenu. Odkaz najdete tady a oficiální stránky jsou zde. Ty informace se sem dávají tak průběžně, řekněme, že když to vyjde jeden týden, tak se snažíme do toho týdne to přeložit a nebo i nějak aspoň se sekat, protože občas to je opravdu ten měsíční report, když vyjde, tak to je třeba 20 A4 a to snad ani není v lidských silách to nějak tak stihnout v normálním režimu. Takže co jde, to se přeloží nebo se udělá nějaký zhruba výtah. Tak pokud teda si chcete už v současné době zahrát Star Citizen, má k dispozici ty dva moduly, ten hangár, ve kterém má ty svoje lodičky a samozřejmě tu arénu, tak můžete si to koupit teď a teď už zahrát, nebo můžete počkat a pokoupit si pak až finální hru. Ta výhoda je to, že vy už si to můžete teďka ošahat a můžete si to zkoušet za nižší cenu, než bude stát potom finální hra. Podíváme se již tak na ty oficiální stránky. Tak, na ty základní stránce, vždycky tady nahoře lítají nějaký ty informace, co se děje, rozhovory s Chrisem a tak dále, představení nových lodí, tady máte nějakou tu křivku, vybírání peněz na hru, počet lidí ve flitě, to znamená, kolik lidí hraje arénu, a celkový počet účtů, kolik lidí si koupilo nějaký balíček s hrou vlastně. Tak a jdeme na to nejdůležitější, jdeme na tu loď. Ve store si kliknete na pledge a objeví se vám takovýhle menu, kde si můžete vystředit, jak potřebujete, jestli máte už nějakou loď nebo máte nějaký požadavek na vylepšení hangáru nebo zbraní a tak dále. Nás bude prioritně zajímat balíček, takže si klikneme tady na balíčky. Seřadíme si to asi podle ceny, aby jsme to vzali od těch nejlevnějších. No a máme to tady, takže pokud si chcete koupit v současné době jenom hru bez toho, aniž byste hráli arénu, to znamená alfa fázi hry, tak si můžete koupit základní lodičku, což je tato Aurora, má 4 verze. Pátá verze tady ta za těch $45, to je už s přístupem do té alfy a samozřejmě i do té bety. Teďka nedávno byla akce, že šla koupit ta Aurora za $20. Bylo to vlastně hnedka vyprodaný během snad pár minut. Bylo to taky limitované množství a šlo to strašně na dračku, protože opravdu $20, to je směšná částka za kompletní hru vlastně. Dostali jste k tomu vlastně do začátku nějaké peníze, digitální manuál pro single playerovou část Squadron 42, ten pasport do té alfy, 6měsíční pojištění, digitální manuál ke Star Citizenu, digitální manuál, to je tady dvakrát, no to je zajímavý, co jim asi nějak nalogovalo, no nic, a přístup do bety. Tohle to je strašně rychle pryč, oni taky to lidi kupujou i pro známí, nebo s tím pak kšeftujou, takže tady toto vychytat skoro nejde, je to strašně rychle prodaný. Takže se vrátíme. Takže ten další nejlevnější balíček je ta Aurora MR, což je taková ta
základní verze ty Aurory, taková ta bez žádné specifikace, není to vlastně lodička s moc velkým zavazadlovým prostorem. Ten zavazadlový prostor se pak, takový kontejner vlastně se zavěšuje tady pod tu loď. Má to pouze dvě zbraně, nahoře to má ještě maximálně hardpoint na rakety. Když si koupíte tenhle ten balíček za $30, tak dostanete vlastně samozřejmě hangár, ve kterým můžete okolo té lodi chodit, vlíst si dovnitř a dělat takové různé fičurky. Samozřejmě ten manuál, nějaký ty startovní kredity a zase dvouměsíční pojištění a samozřejmě Squadron 42 manuál na singleplayerový zážitek a hru jako samotnou, to je ten Star Citizen Digital Download. Čili nepřijde vám domů krabice, všecko je už dneska distribuovaný digitálně. Tak, to je ten druhý balíček, ale jak vidíte, tady není vůbec ani alfa, ani beta. To znamená, že si tohleto koupíte, můžete se projít v tom hangáru, sednout si do lodičky, ale to tak všechno nemůžete si v současné době zahrát. Tady jde jenom o těch úsporu, vlastně $5 de facto. A vůbec nevidím důvod, proč toto teďka v současné době kupovat. Další balíček za $40. Podotýkám, že se to vyplatí kupovat v dolarech, ten kurz je trošku lepší než v eurech. Tak tady už dostanete navíc ten beta access, čili až začne vlastně beta verze už ty arény a toho Star Citizenu, tak už do ní budete mít přístup. Jinak všechno zůstává stejný. Jak ten Squadron 42, tak i hra, 3měsíční pojištění a tak dále. Tak a pak tady je další balíček, to je LN-ko, což je vlastně bojová verze. Tato už má jakoby lepší parametry, má lepší motor, má víc hardpointů na zbraně. Trošku nějaký ty tam jsou i na těch tryskách, myslím, trošku změny, ale už nic jiného, vlastně se tady jiného nemění, je to jenom prostě jiný typ, specializovaný tyhle ty Aurory. Ta Aurora jako taková vlastně, to je ta startovací loď, úplně nejzákladnější, byla vyprojektovaná v první vlně lodí vlastně do arény. Takže teďka se dostáváme k tomu základnímu tomu balíčku, který asi by volila většina lidí za těch $45, což je nějakých 1000 korun, čili dneska běžná cena. A máme v tom tu arénu MR, což je ta základní, ale hlavně máte v tom už ten alfa pasport vlastně do té arény. Plus samozřejmě 3 měsíce pojištění a tak dále, beta hra, startovací peníze a samozřejmě Squadron 42. Takže tady už je to takový kompletnější ten balíček. Můžete to platit jak v eurech, tak v dolarech, záleží na vás. Já jsem to osobně platil dolarama, vychází to poměrově euro líp a platí se to tak, já osobně jsem to, můžete to platit jak přes PayPal, tak nějaký ještě, myslím, že další tam jsou na výběr různé kreditní karty. Já jsem si klasickou kreditku jenom zapnul na internetu, povolil jsem si transakce internetový, pak tady, když se dostanete dál, tak si kliknete jenom, vyplníte si kreditku a další ty věci potvrdíte. Na e-mail vám přijde potvrzení a částka se odečte. V té chvíli se stane to, že máte teda zakoupený ten balíček a už dostanete login na webovou stránku a dostanete hlavně i číslo, který se zobrazí po kliknutí na váš obrázek na tom webu. Je to číslo pořadí, ve kterým jste se vy přihlásili do Star Citizena. Já mám nějaký číslo 41 416. V organizaci nejsem žádný. A v tom základním vlastně máte tady, můžete si se napsat webovku, co jste hráli,
profil a tak dále, osobní informace. Samozřejmě svůj obrázek si tam můžete dát. Tak když se podíváme ještě tady do toho, tak vlastně já už mám nějakých 17 000 kreditů během té doby 2 let vlastně, co už jsem to zaplatil, tak oni postupně nějaký kredity přidávali. Za 2000 jsem si koupil nějaký plakátky do hangáru. No a když se podíváme na záložku můj hangár, tak vlastně se vám objeví takovýhle menu, kde máte vlastně ten svůj hangár. Ten základ je teda ten Selfland hangár, což je takový ten industriální špinavý tmavý hangár. Je to vlastně taková první verze ze 4 verzí. Můžete si ji konfigurovat přímo tady na webových stránkách, kliknete na tu ikonku a tady vám to dá na výběr. Když máte víc hangáru, tak budete mít až 4 pod sebou, podle toho, jaký balíček jste si koupili. A můžete si svý lodě přesunovat v tom hangáru. Je nějakých 4... Já mám 2 lodičky, zatím se mi objevily jenom 3 hangáry vedle sebe, ale když máte víc lodí, tak se vám to rozroste asi až na 6. Já se nemohl zkoušet. Nebo 5, myslím, že 5, 2 na každé straně. Je to vždycky rozdělené podle velikosti, tyhle ty malé lodičky mají velikost S, ML, je to standardní vlastně rozdělení jako velikostně, jakoby u oblečení, jak bych jako obdoba small, medium a large. Samozřejmě do toho hangáru jednoho se vám vejde 3 malí, 1 střední nebo 1 velká, nebo 1 malá. A 1 střední loď. To pak jde nakonfigurovat, vy si jednoduše přetažením dáte, že chcete mít třeba v 1 hangáru 2 lodě, nebo nalevo, nebo napravo od tohoto hangáru ještě 1 hangár, takže už máte vlastně jakoby 2 hangáry vedle sebe. To už je vlastně integrovaný room systém, což je základ vlastně veškerých těch planetárních lokací i hangárových sekcí, kdy se teďka už můžou plynule a jednoduše ty místnosti vedle sebe klonovat, rozšiřovat do všech stran, nejenom, že chodíte do stran, ale i nahoru a pak budou otevřít ty vrata dopředu, kudy budete vlítávat a dozadu, kde bude nějaký to zázemí, střelnice a podobné věci. Tak tohle to je k té personifikaci toho hangáru. Já si třeba dám Auroru i s tou 315 do jednoho a uložím si to, takže teďka budu mít vlastně 1 hangár a v tom budu mít 2 lodě. Tak. Jinak tady máte i nabídku, že vidíte, kolik máte těch kreditů a za co jste utratili a jaká byla vaše platba, veškeré ty platby tady jsou zaznamenaný časově, kdy to bylo zaplaceno a tak dále. Jinak tyhle ty kredity, které máte teďka virtuální, které dostanete, nebo si je můžete i teďka koupit. Myslím, že za $10 dostanete 20 000 těch kreditů, tuším. Tak za tohleto si můžete buď to koupit nějaký fičurky do hangáru, nebo si můžete koupit jiný nebo lepší zbraně na tu svoji loď, se kterou lítáte v té aréně. Tady jsou skutečně platby. Já jsem si vlastně koupil ten základní balíček $40. Pak jsem si dokoupil 315 lodičku od Originu. A pak jsem si jenom zvednul, udělal jsem si upgrade z té Aurory na vyšší verzi, na tu LX, na tu bojovou. Takže já v tom mám nějaký, když to spočítám, no, řekněme přes $100 lehce. Není potřeba v současné době vlastně si dál kupovat další lodě, když už máte tu hru a chcete si zalítat s nějakou slušnou lodí v té aréně, tak si vybrat prostě ten balíček, který vám nejvíc vyhovuje. Já třeba jsem si koupil tu Auroru a zjistil jsem, že proti těm Hornetům a proti těm 300kám jsem skoro bez šance, protože to je opravdu malá, no pomalejší, ne tak obratná loď,
Nemá ani katapultáž, což teďka v současné době vám je stejně k prdu. Jakmile se katapultujete, tak stejně musíte se pak objevit znova v lodi nebo v ní umřete v této verzi. Takže já jsem si koupil 60 dolarů nějakých 300, 315, tuším. A ta už je o hodně obratnější, samozřejmě. Když vy si budete chtít vybrat tuhle tu 315 už rovnou, tak nikdo vám bránit nebude. Můžete si i koupit toho Horneta. Hornet má taky několik verzí. A nebo už ty více posádkové lodě, které už opravdu začínají na nějakých 150 u toho freelancera dolarech. Tyhle ty lodě, které jsou více posádkové, ty budou až ve verzi 2, takže si s nima zalítáte až někdy v průběhu příštího roku, někdy v polovině nebo v druhé polovině roku, kde bude verze Arény 2. Tak, abych se ještě vrátil k těm jednoposádkovým lodím. Tahle ta Aurora teda je ta základní. Má čtyři verze základní, pak je ta nějaká obchodní, bojová a pak je průzkumná verze. U té 300 je to podobný, zase máte průzkumnou, to je ta 315, 325 je bojová a 300 je ta základní. Hornet, rovněž tak Hornetu by měly být nějaký 4-5 typů, včetně jednoho stealth typu, který bude opravdu jakoby těžko detekovatelný, taková jakoby F-117. A na vás je, co si vyberete. Když už si kupujete takovou dražší loď na těle těch nějakých 140 dolarů, tak už většinou v tom bývá větší obsah, než je v těch základních verzích. A dost často tam bývá, že už máte na výběr víc těch hangárů. Nejenom ten základní, ten Sunflint, ale je tam i když se podíváme schválně na ten základní, na tu klasickou 300. Takže Selfland tam je. Já tohle zruším, nebo si to ještě koupím. Tak znova na balíčky. Si všechny lodě, aby byl dobrý přehled. Tak, dobrý. Takže tady máme ty Aurory, 300. Podíváme se schválně, jestli ty lepší verze, tahle ta 325, jestli tam má taky lepší. Jinak o těch lodích tady máte podrobné informace. V nějaký promo video je tady holovývr. Tady máte vlastně manevrovací trysky, pak nějaký ty hardpointy na zbraně, na štít a podobně. Pak samozřejmě rozdělení podle váhy, vejšky a tak dále, zbraní, hardpointů a jiných možností. Tak, dáme si všechny balíčky. Tak, jo, na toto 25, 80 dolarů, to je ta bojová verze 300. Takže je tam Selfland pouze. Dostanete víc peněz do začátku, čtyřměsíční pojištění, beta a je to bez alfy. Takže když si koupíte lepší balíček, můžete se vždycky podívat, kdybyste chtěli zahrát už teď, jestli do té alfy je přístup. Tady evidentně není, takže si musíte za těch 5 dolarů ještě přikoupit pas do Arény Commandera. Podíváme se na další balíček. Už máme rovnou toho Horneta, to je už za 125 dolarů. Tohle to lidi samozřejmě už teďka taky můžete zahrát. Tak a základ je Aerový hangar. Což už je lepší hangár, to je druhý. Lepší, takže už za ty peníze dostanete lepší výbavu. Samozřejmě betu dostanete
Ale nevidím alfu, takže alfa taky nebude, ale dostanete víc peněz, dokonce už šestiměsíční pojištění a hru samozřejmě a soundtrack. Tyhle ty balíčky takhle postupně narůstají. To si musíte už sami projet a zvolit si, který balíček byste když tak chtěli. Tadyhle je, to je taky 140 dolarů, taky aerový hangár, CD soundtrack, peníze, ještě nějaký sběratelský box, beta access a modílek USB lodi, no prostě jenom fičurky. Záleží na vás, jaký balíček si vyberete. Teď se podíváme na ten nejdražší. Ten má taky aerový hangár, betu, hru, šestiměsíční pojištění. Tady už se to neliší, takže tady je to stejný. Takže pokud si chcete jenom vyzkoušet ten základní balíček, ty Aurory, nikdo vás nenutí v současné době cokoliv kupovat, je to zcela na vás. Ta cena tohle komplet balíčku je, myslím, úplně normální, těch 1000 korun, to je takový standard. Teďka byla týdenní výroční prodejní akce, že se prodávaly lodě, i které normálně byly jako koncepty, nebo ještě jsou koncepty, a vybralo se za týden nebo za měsíc 6 milionů dolarů. Ty lidi to kupují, protože jsou to fanouškové, mají na to peníze, nelitují těch peněz, podpořují s tím vývoj, je to jejich věc, takže je i na vás, kolik do toho chcete vrazit. Jako já osobně vůbec nevidím důvod kupovat něco nad 100 dolarů, protože to je už pak jako opravdu vyhazování peněz. Všechno tohleto, všechny tyhle ty lodě, co tady jsou, si budete moct koupit za herní měnu, takže se na to vyděláte normálně ve hře. Takže není důvod si kupovat něco dražšího, řekněme, než těch 100 dolarů. Já osobně bych v současné době asi si možná počkal tady na toho Gladiuse, který by měl být lítatelný už na konci tohoto roku, teoreticky možná maximálně leden, únor, což je vojenská verze bojové lodě, armádní samozřejmě verze. A ani jsem se nedíval teďka na toho Gladiuse, jaký tam má balíček, co všechno obsahuje, takže aerový hangár, to je ten druhý nejlepší, soundtrack, beta, pojištění, startovací peníze 5000 a obě dvě verze hry. No, takže jako ani si myslím, že ten Gladius není potřeba. Tak jediná loď, která bude hrát do konce roku více posádková, je tady ten Cutlass. Je to výjimka, oni řekli, že sice je to loď pro dva lidi, ale bude už s ní hrát jako jednoposádková loď v té aréně, takže bude to velká premiéra na konci roku, vlastně víceposádková první loď, bude se moc s ní lítat už teď. A jak vidíte, tak ten balíček za 115 dolarů je docela už slušný, je tady VFX Industrial Hangar. To je ten čtvrtý nejlepší vlastně, nebo nejlepší čtvrtý ze těch čtyřech, ale dostanete všechny čtyři hangáry. To znamená, dostanete ten základní, pak ten druhý, ten pokročilý, pak ten Revel York, který už je jakoby takový luxusní opravdu, jak oceánská jachta vybavený, samý dřevo, bílej kov a tak dále. A hlavně vy, jak dostanete tenhle ten industriální hangár, ten Astrid hangár takzvaný, tak máte přístup do všech čtyř hangárů, jo? Tím si kupujete vlastně nejdražší balíček těch hangárů v tom balíčku té lodi, ale můžete si volit právě na těch webových stránkách ty čtyři varianty těch hangárů. Já osobně 115, no už bych se nad tím zamýšlel, nevím, jestli bych sám do toho šel. Startovací peníze stejný, zase půl roku pojištění, hra, beta a není tady alfa. Tu si musíte teda za 5 dolarů, takže nějakých 120 dolarů dokoupit. Tahle ta loď už je taková lepší, že má i velký zavazadlový prostor, nahoře má střeleckou věž. Posádka sedí za sebou, zřejmě v té první verzi bude sedět jenom jeden, asi bych typoval, že možná vepředu. Tohle Cutlassu jsou tři verze, tuším, jedna vojenská, jedna
Jedna ta červená podobná je na léčení, bude to taková lítací sanitka. A takže vlastně budou tři verze. Lidi už je mají teďka v hangáru, na internetu se můžete podívat vlastně, jak to bude vypadat, jaký tam jsou ty balíčky. Takže to je jediná výjimka, jediná víceposádková loď, která už bude muset lítat teďka vlastně během nějakého měsíce. Jo, tady ten červený, no, to je red verze, to je ta vlastně lítající záchranka, která bude zachraňovat piloty, kteří budou po nějakém střetu zranění nebo bude je oživovat. Tak, pak je tady ještě Avenger, to jsem vůbec nezmínil, to je balíček taky myslím asi třech verzí. Aero Hangar, což je ten druhý nejlepší, digitální soundtrack, manuál 2000, beta, alfa tady opět není, šestiměsíční pojištění, digitální mapa, hvězdná. Tohle je jednoposádková loď. Je to jakoby vojenská verze, něco jako taková F-16, na obloze bych to přirovnal. Vpředu má velký rotační klas 3 zbraně Gatling, plus nějaký budou rakety na křídlech. A hlavně tady vzadu je velký postel na spaní, takže budete moci hibernovat ve vesmíru. Je tam zavazadlový prostor, plus jsou tam zadržovací cely, myslím, že jich je 3 nebo 4 na jedné straně. A tam budete moci vlastně chytat, když budete lovec hlav, to budete moci chytat ty hráče nebo NPC a jakoby zatýkat je a pak dostanete odměnu za jejich hlavu. Tadle ten Avenger myslím do konce roku nestihnou. Ještě se uvidí, mluvilo se o tom, ale myslím, že to ještě nestihnou. A takže jsme probrali Auroru, 300. Ta má taky vlastně ty tři verze, tam si najdete, jako potřebujete. Vždycky se podívejte na to info k tomu, co v tom balíčku všechno je a co jste ochotni si připlatit. Třeba vás ten hangár základní přestane bavit, budete si chtít vlastně koupit lepší hangár, takže si můžete semhle kliknout do add-onu a můžete si vlastně připlatit za další hangáry. Já už mám ten základní, takže ty částky jsou malinko menší, než když nejste ještě registrovaný. Tady je ten Aero Hangar, to je se připlácí 20 dolarů, Revel York 40, a pokud bych chtěl já teďka ten Asteroid Hangar, tak bych se musel připlatit 50 dolarů. Podle mě prosto zbytečný v současné fázi. Pokud už to máte v tom balíčku, není co řešit, vždycky se můžete rozhodnout si něco přikoupit. Pak jsou tady nějaké takové ty skiny a podobné fičurky. Jo. To je na vás. Hlavně jsou tady ty moduly, což je ten přístup do té alfy. Těch 5 dolarů si můžete vždycky k tomu balíčku přikoupit k jakémukoliv, pokud to náhodou ten balíček neobsahuje. Můžete si to tady všecko prolíst, vlastně jsou tady i vylepšení těch lodí vlastně, že si můžete nějakou tu loď upgradenout na vyšší verzi. Máte třeba základní Auroru, chcete si to upgradenout na nějakou tu lepší, tak si koupíte ten upgrade a máte na jednou loď, která místo dvou střeleckých věží a raket má na jednou čtyři střelecký hardpointy plus lepší motor, lepší manévrovatelnost. To už je na vás. Dobrý je se to nejdřív vyzkoušet v té aréně a pak uvidíte. No, už jsem toho nakecal dost. Když si takhle dáte přehled všech lodí, tak ty lodě nejenom, že jsou tady rozdělené podle typu zaměření, rozměru a tak dále, ale jsou tady hlavně i mimozemské lodě, které už jdou v současné době některý koupit. Většinou to jsou tyhle ty výroční prodejní akce. Jsou tady například i lodě, tyhle ten Merlin, to je například součástí lodě Constellation, že vlastně máte takovou menší loď integrovanou do trupu, která může být vypuštěná. Pak jsou tady samozřejmě už verze upravených lodí mimozemských pro lidskou posádku, jako je tady ten xianský scout,
který má měnitelnou geometrii. Teďka už se začala prodávat další vlna mimozemských lodí. Je jich docela dost, můžete si tam mrknout a vybrat si, ale tyhle ty lodě jsou zatím pouze koncepty, jo, takže je nemáte ještě ani v hangáru. Ten Vandusite vlastně, to je ten základní protivník v té aréně, ten šel koupit po limitovanou dobu, včetně pojištění na doživotí, což je takzvaný LTI, a ten v současné době nejde koupit, budete si ho moc potom někdy v té hře sehnat z nějakých náhradních dílů a postavit. Je to taková raritka, no, že vlastně nepřátelskou stívečku si budete moct pouze někde vykšeftovat nebo sehnat z dílu, nechat postavit. Oficiálně vlastně to nepůjde koupit, pouze to bylo v jedné limitované akci. Tak, k těm balíčkům se ještě podíváme. To jsou ty 300 Freelancer. Freelancer bude v další verzi. Je to vlastně lodička, která je určena na průzkum a obchod, takový ten střední, něco jako Avie, nebo nějaký menší nákladáček, bych to přirovnal. A v kouká v tom základním balíčku už je Aerový Vanguard, což je ten lepší, pokročilejší. A ono jde jenom vlastně o to, že ty hangáry jsou, mají takový vizuální skin de facto. Rozměrově jsou stejný, technika tam je stejná, jenom jsou třeba jiný textury, jinak malinko rozložený ty výtahy a tak dále. Je to takový luxusnější, kdo si chcete se podívat, tak na YouTube je hodně videí. Je tady beta, nevidím tady alfu, 6měsíční pojištění a startovací peníze. Pak, když si vlastně kliknete i na informace o tyhle ty lodičce, tak si můžete zjistit, jaký má zavazadlový prostor, jaký má hardpointy samozřejmě a tak dále. Takže tyhle ty lepší lodě už více posádkový, už mají lepší hangár v základu. A každý má zase nějaké zaměření, něco je průzkumný, něco je obchodní, něco je ta střední třída, kterou si můžete vybavovat. Přičem všechny tyhle ty lodičky budou ještě extra vybavovat, že si je v té hře budete moct měnit nejenom vybavení, nejenom vzhled. Dokonce je to udělané do té míry, že ta loď bude vizuálně stárnout. To znamená, jako v dnešní době, když si koupíte nový auto, vypadá pěkně, ale po 10 letech už je to takový ušmudlený, špinavý, poškrábaný, tak to tady bude taky simulovaný, takže i bude tady simulovaný vlastně stárnutí té lodi vizuálně, že tam bude nějaká ta rez, špína a tak dále, nějaký ty šrámy. Bude to modifikovatelný, budete si moct tu loď svoji přizpůsobit vašim požadavkům. Tyhle ty balíčky jenom nastěňují takovýto základní zaměření, který jakoby se dá očekávat, že v té hře bude. Samozřejmě každý si to pak udělá přesně na svoji míru. Tady koukám, jo, to je jiná verze, to je ta přepravní, kde opravdu ta kapacita je už velká. Myslím, že v základu to má snad 80% větší zavazadlový prostor. Ta loď je samozřejmě širší, má jiný motory, bude samozřejmě méně manevrovatelná a tak dále. To si musíte právě pak koupit ten balíček, pokud si chcete koupit ten balíček, rozmyslet, jestli s tou lodí budete chtít převážet opravdu velký, ty velký náklady, aby se vám to vyplatilo, ale ta loď bude pomalejší a náchylnější na nějaké ty piráty a tak dále, pokud budete lítat, než ta základní verze, která bude o něco rychlejší a asi možná i líp vybavená. Takže to je ta více posádková, taková ta základní střední obchodní lodička, ten Freelancer. No, dál tady máme tu Constellation, to už jsou fakt ty více posádkové lodě, to je takový ten už jako standard, takový ten základ. Tady už samozřejmě máte zase 4 nebo 5 verzí, kde se to vlastně už opravdu připlácí dost, těch 300 dolarů, to už je fakt jako na český poměr je celkem dost. Za to zase máte už ten třetí nejlepší hangár, ten Revel York, což už je ten luxusní typ hangáru.
Pak nějaké ty blbůstky, samozřejmě hru betu už do začátku 10 000 kreditů, 6měsíční pojištění, soundtrack, dokonce model třípalcový, tyhle ty lodičky, no je to z Číny, viděl jsem to jako nic moc, kvalita, když jsem si jako malý lepil modelky, myslím, že to bylo lepší. Zase v tom není ten Alpha Access, ale by měla by to být ta beta, teďka nevím, jestli ta verze 2 arény už bude braná jako beta, to nevím, ale když tak teda přikoupit za 5 dolarů ten, zase ten Alpha Access. Není v tom teda ten, jsou tam teda tři hangáry, je v tom ten Aeroweave, ten Selfland a teda ten Rebel, není v tom ten Asteroid hangár. No, takže oni už aspoň, když už to dávají za takový prachy, tak už tam je lepší výbava. Pak samozřejmě jsou tady další bajíčky už lodí, to už jsou fakt jako tisíce, no a o tom si myslím ani nemá smysl tady něco povídat, tam už fakt jako jsou tři lodě, spousta pojištění a tak dále, větší peníze, nějaká USB, lodička a tak dále. To jenom zmíním tak na okraj, že prostě čím dražší balíček, tím opravdu to dostanete víc, až po ty obrovský balíky, kdy už máte všechny lodě, všechny hangáry, i lodě, které jsou jako koncepty, jako je ten Caterpillar, Retaliator a tak dále. Je tady už toho opravdu hodně. Startovací peníze, den s Chrisem Robertsem, že vlastně můžete jet do Los Angeles, nebo Los, můžete jet do studií CIG a setkat se vlastně s vývojářema a tak dále. Koukáme, tady jsou i nějaký blueprinty, no je toho dost prostě. Se ty dostanete krabici opravdu jakoby už s hrou jako takovou, je toho dost. To jenom tak na okraj, prostě oni snad chystají i balíčky za více jak 15 000 dolarů, no ale to už je šílený. Takže pro Čechy a Slovensko, tady pro náš region, opravdu bych volil tyhle ty lodičky základní, poskoušel si to a pak bych když tak podle toho případně si něco dokoupil, ten Alpha Access, Beta Access, nebo maximálně lepší hangár, nebo si rovnou koupil nějakou tuhle tu střední lodičku za 70 dolarů. Těch 1000 korun v dnešní době je zanedbatelná částka. Když si vezmete, kolik stojí takový slušný joystick, že stojí tak 3-4 tisíce, no tak za tu hru dáte minimum. A hlavně podpoříte vývoj, který pokud chcete, můžete i dotovat, takže tady na těch stránkách vlastně můžete měsíčně přispívat malou částku od 5 do 20 dolarů. Tohle je zrovna jenom, co jsem nakliknul, tu virtuální měnu. Takže za 5 dolarů si můžete koupit 5000 kreditů a tak dále. To bude samozřejmě koupit i po tom, co hra vyjde a budete si moct vlastně platit normálníma penězma, ty virtuální, ale nebude to tolik, abyste si mohli koupit nějakou loď. Bude to jenom vyloženě na udržování poplatku, třeba za hangár nebo za pojištění lodí a takhle. A hlavně to pojištění lodí, když vy máte u toho balíčku třeba, když máte 6 měsíců pojištění ty lodě, tak těch 6 měsíců není reálná doba, tady to je, tak není to reálná doba 6 měsíců našich, ale 6 měsíců toho času, co hrajete v té hře. Ten čas tam ubíhá, myslím, že o malinko rychlejc než ten reálnej. A tudíž vám 6 měsíců pojištění, když budete hrát třeba, já nevím, 2 hodiny denně, tak vám to vyjde na víc jak 6 měsíců normálního času. Jo? Takže tohleto 6 měsíční pojištění brát hodně s rezervou. Říkají, že když máte teďka dávali dvouletý pojištění, tak to pojištění de facto vám pokryje celou herní dobu minimálně na několik let, když budete hrát ty 2 hodinky denně. Takže není potřeba si nějak jako připlácet za lepší balíček, za lepší pojištění. Třeba to LTI je pěkná věc, ale ta částka za tu pojistku v týře bude tak zanedbatelná, že se to ani nevyplatí si většinou ty LTI balíčky kupovat. Tak, já myslím, že už jsem kecal dost. Něco nemusí být absolutně přesně, já o
tohle to nějak detailně nesleduju, chtěl jsem vám jenom nastínit takový ten celkový pohled, co se dá teďka koupit, jak je to vybavený. Vždycky si můžete dát tady nějaký to info. Když byste nevěděli, stačí se podívat na náš web starcitizen.cz a nebo na naše fóru se zaregistrovat a dát nějaký ten dotaz. My se jinak zúčastňujeme všech těch diskuzí velice zábavných a velice úsměvných na všech serverech skoro v té České republice, kde se snažíme dělat tu osvětu, protože občas tam lidi skutečně pronášejí takové výroky, že zůstává nad tím rozum stát. Neříkám, že my víme všechno, že jsme nejchytřejší a tak dále, ale trošku nějak máme o tom dost informací, aby jsme nějak tak mohli trošku trošku odbornějc poradit, ukázat a říct těm lidem asi, jak to bude vypadat a jak ta hra bude fungovat. Tak ani nevím, jak už dlouho kecám. Tady ten Gladius, ten bude docela zajímavý. Měla by to být taková střední třída, něco rychlejšího, jako je 300, ale přitom odolnějšího, jako Hornet. Jsem na to moc zvědavej. Já osobně v tom mám těch $100, už jako dál nic nebudu kupovat, jenom jsem si koupil nějaký plakáty do hangáru, což uvidíte v dalším videu. Udělám video jenom o tom základním hangáru, jak to tam vypadá, jak se to dá modifikovat a tak dále. Takže pro začátek tohle to myslím jako by stačilo. Čili pokud si chcete teďka zahrát, koupit tenhle ten balíček Arena Commander Starter, kde už máte tu alfu, betu, 3 měsíce pojištění a základní lodičku, plus ten základní hangár, víc teďka v současné době to ani nepotřebujete, můžete si to vyzkoušet. Já pak v dalším videu ukážu, jaký tam jsou mapy, jak se dá lítat, jak to tam probíhá. A hlavně ukážu ten hangár, to bude první video. Bude to pouze ten základní hangár, ten Self Land, což je ta základní verze, kterou máte i v tomto balíčku. Pak až budete hrát arénu, tak tady máte přímo záložku Arena Commander. Podle aktuální verze, teďka je verze 9.2, máte tady nějaký ty multiplayerové mody plus závodní trati a když pak budete lítat v té aréně, tak si můžete kliknout a uvidíte svoje pořadí, vaše časy, kill death rating a tak dále, kolik toho máte nalítáno. Takže tímhle bych to asi ukončil, to zatím myslím stačí. Veškerý teda základní informace jsem nějak tak jsem se pokusil vám podat v té laický, normální formě. Neměl jsem to v současné chvíli nějak napsaný, nějak jsem si to nepřipravoval, jenom jsem to prostě z hlavy na vás vychrlil. Když budete mít nějaké dotazy, můžete se tady u nás na tom fóru zaregistrovat, nebo na těch webových stránkách, jako je třeba ty skaly a tak dále. Můžete se ptát, dáme vám odkazy, informace a tak dále. Tak já tímto bych to tak nějak zase ukončil. Asi jsem to dost přetáhl, nechtěl jsem to udělat dlouhý, ale nakonec to bylo zase dlouhý, protože já když se rozkecám, tak snažím se to popsat co nejvíc. Když budete mít nějaké dotazy, můžete pod video napsat nějaké ty otázky, všecko zodpovím, co budu schopnej. Samozřejmě ne všecko, nemuselo být všechno přesný. Nějaký ty přežbrepty tady taky byly, ale tak já jsem amatér, dělám to jenom ze normálního nadšení a chci lidem poradit a ukázat vlastně, o čem tahle ta hra je. Takže tím bych to ukončil. Mějte se fajn a u příštího videa zase naschle.